Čau, vítejte u mého dalšího videa. Dneska si ukážeme jednu čínskou dohledávačku od firmy Sunpou. Dohledávačku jsem koupil na internetu, fungl novou. Vyšla mi asi na 350 korun, nebo na necelý 400. Koukal jsem, že ji prodávají na Amazonu. V čínských shopech jsem ji teda nenašel, hledal jsem ji na AliExpressu a na Temu, tam jsem ji teda nenašel. Ale na Amazonu ji mají, tam vychází nějak kolem 40 dolarů, takže to je zhruba 1000 korun. Takže jsem na ní zvědavej, jak si povede. Takže když rozbalíte krabici, tak dohledávačka přijde v takovýmhle pěkným pytlíku. A je tam vlastně pouzdro na opasek, samotná dohledávačka s tímhle klipsem vlastně k připevnění a návod, takže balení docela pěkně udělaný, za mě úplně v pohodě. Tak, dohledávačka tady má vlastně číslice, které znázorňují vlastně hloubku v palcích. Jo, což je taky výhoda, že potom víte přibližně, jak to bylo hluboko, nebo jak jste hluboko. Jinak k dohledávačce dostanete návod, který je v angličtině a v němčině, ale ovládání je naprosto jednoduchý. Tady vlastně zmáčknete zapínací tlačítko, dohledávačka zapípá a je vlastně připravená. Jo. Teď tam vlastně jsou zaplý jenom zvuky. Když zmáčknete znova tlačítko, tak zapnete i vibrace, takže teď jsou zvuky i vibrace. Když zmáčknete znova tlačítko, teď nám tady jede traktor, tak počkáme. Tak když zmáčknete znova tlačítko, tak zapnete jenom vibrace. Jo, teď jenom vibruje. Když zmáčknete znova, tak jste zase jenom na těch zvukách. Jediný teda, co jsem měl za problém, takže vlastně dohledávačka přišla a byla vytřískaná baterka. Byla úplně prázdná, je v tom vlastně 9V, takže tu jsem akorát musel vyměnit. A pohoda. Takže vlastně ovládáte jenom, nebo měníte si nastavení té dohledávačky jenom tím tlačítkem zapínacím, jiný tady vlastně ani není. Citlivost se tady vůbec nenastavuje a vlastně když podržíte tlačítko, tak ji vypnete a zůstane tam vlastně nastavený ten režim, který jste tam měli naposled. Tak a dohledávačka vyplá. Tak, dohledávačku jsme si zapli, nastavil jsem si tam jenom zvuky, takže můžeme zkusit dvouhalíř. Takže nějakých 5,5 cm. Krejcar Leopolda. Nějakých 4,5 cm. Maličký stříbrňáček. Jsem zvědavý, jestli nám ho vůbec veme. Jo, paráda. Nějakých 2,5 cm. Tři krejcar 1812. Nějakých 6,2 cm, tak řekněme 6 cm. A teďko si zkusíme
jestli bere hrot po celý dílce a na jakou zhruba vzdálenost. Jo, takže vidíte. Jo, že hrot bere po celý svý dílce. Jo. Bere kolem dokola, zkusíme ještě tu ten maličkej stříbrňáček. Ten už to teda tady nahoře nebere. Ale jinak úplně bez problému. Jo, takže vidíte sami, že hrot bere po celý svý dílce zhruba na nějakou stejnou vzdálenost jako vlastně vepředu před hrotem. Takže to je určitě dobrý. Spousta těch čínských dohledávaček tuto nedělá, bere to jenom prostě tady dole, ale po dílce toho hrotu vám to neveme vůbec nic. Takže určitě dobrý. Takže co říct závěrem? Já osobně jsem teda z té dohledávačky docela překvapený. Vůbec jsem to nečekal, že ta dohledávačka bude takhle dobrá. Můžu říct, že je lepší než spousta dohledávaček od ověřených značek, jako třeba Minelab a tak dál. Tak je určitě lepší než ty jejich nižší třídy, který vlastně seženete mnohem dráž. A určitě i než jiný značky. Takže za mě jako, i kdybyste ji prostě kupovali na tom Amazonu za těch $40, prostě za tu tisícovku, tak za mě dohledávačka úplně v pohodě. Fakt jsem z toho byl překvapený, z těch dosahů a jak funguje, prostě je úplně ovládání úplně jednoduchý, prostě dostanete k tomu pěkný balení, všechno. A jak říkám, no, nechá se sehnat i výrazně levnějš. Jak říkám, mě vyšla na nějaký 400 a za tu cenu určitě jako nemá mezi těma značkovýma dohledávačkama konkurenci. Takže jsem zvědavej, až se mi do ruky dostane nějaký ten čínský GP Pointer, tak jsem zvědavej, jestli bude dosahovat aspoň takovýhle kvalit, nebo jak na tom bude, no. Už jsem ho mohl mít dávno v testu, ale kámoš objednal dva z Číny. Jeden přišel úplně nefunkční a na druhým nefungoval zvuk, jo. Takže jsem se rozhodl, že to testovat nebudu. On to teda tam nějak reklamuje zatím. Takže uvidíme, no. Tak snad se mi dostane do ruky, až mu to vyreklamujou, nebo jestli to bude objednát znova, nevím. Takže jsem potom zvědavý na nějaký ten GB Pointer, jak si povede, ale tahle dohledávačka za mě úplně super. Tak jo, to bude pro dnešek všechno. Mějte se a budu se těšit u dalšího videa. Ahoj.